Přejeme teplý pozdrav. Zduš a zase někdy v bazénku. Krásné léto vám přeje, mělož? Pardon, něco mi tady duří. Zduš. Tata. Zdužínek. Tak teď jsme si prohlídli bazén a teď pojď Rudíku dál, je připravený tenisový kurt. Výborně. Je připravené i nějaké občerstvení? Ne, samozřejmě, na kurtě bude stát Zbyšek, bude roznášet. Aha. Pohladky. Myslím si, že každý dostaneme dva. Já možná i kopanec do kulí. A viděl jsem, že tady máte pomocnici takovou. Ta připravuje právě kurt. Nelíbí se? Moc pěkná, moc pěkná. Moc pěkná. Já bych ji nevyhodil, samozřejmě. Krásné. Tak my vás zdravíme z dovolené. A jízdárna, nezapomenout na jízdárnu, hned po tenise jízdárna. A večer, hodin nám tady připravuje, večer si dáme ty humry. Ano. V Rudolfově je fajně, a tuž chlastáme. Bajla, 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 ne. S Milošem pravé šampaňské v Rudolfově u jeho baráčku. Bajla, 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 chlastáme. Na zdraví. Fajné noni. Zduř.